Teď čau lidi, já jsem Hendix a já vás tam mám prvního na tomto kanále. Na tomto kanále budu točit GTA 5 Story Mode i GTA 5 Online. V dnešním videu by jsem chtěl začít novou sérii. A to je to, že jak můžete vidět, mám 15 milionů a jak víte, to je potom, jak dohrajete GTAčko, že z toho posledního hejstu. No, takže si můžu v podstatě koupit všechno, nebo hodně věcí, takže to znamená, že si můžu koupit i auta. A v této sérii bych chtěl koupit nějaké auto, potom bych zajel bych na letiště, tam bych otestoval, jak je defaultní. Potom zajedeme do Los Santos Customs, tam se ho vytuníme a pak to zase vyzkoušíme, jaké bude. A chtěl bych vám říct, že můj kamoš bude taky za chvíli točit a chystáme spolu nějaké série a nevím, kdy on si založí YouTube kanál, to bude teďka v nejbližší době, ale ještě vám tam nebudu dávat ten kanál, protože ještě jak vydám tady to video, tak nebude ještě existovat. Ale po nějaké době, po pár dních, tam do popisku vám dám jeho kanál, abyste se mohli podívat na jeho video. Tak. A plánuji ještě jedno takové dobré video a no, uvidíte sami, co to bude za video a já doufám, že vás tady to video bude bavit. Hoďte like, odběr a myslím, že můžeme jít na to. Takže už se nacházíme na webu Legendary Motorsports a si jdeme dolů. A vybral jsem si tady auto Pegassi Vaca. 240 000, tady vidíte nějaké statistiky. A koupil bych si ho asi v oranžové barvě. Defaultně jak je. Okay. Takže půjdeme si ho odzkoušet. Takže pojďme se podívat, jestli už tam je. Tady to auto. A jak vidíme, Pegassi Vaca je tady, takže jedeme na nejbližší letiště a jdeme si ho tam odzkoušet. Tak nakonec přijíždíme na letiště v Sandy Shores, protože jsem zjistil, že na hlavním letišti dostaneš, když vejdeš na to letiště, tak dostaneš 3 hvězdičky, takže ujdeme si auto testovat tady. Takže pojedeme tady nakonec. Takže skin, driftík. Tak dáme si first person, určitě. Tak 9 hodin a dám si teďka ten first person a snad to pojede tu 100. Aspoň. Jak vidíme, jde to pomalu, ale nedá se divit. Je to auto za 240 000 to bylo. A ukáž. To je tak 100 mili, ne? 100 mili nějak. Cca za hodinku 100 mili. Ok, v první pokus v pohodě. Dal bych ještě asi druhý pokus, takže jakoby OK, za auto za 240 000, OK, v pohodě. A uvidíme, jak se ho vytuníme, takže to bude zajímavé, jak pojede. No, to je to 110, 105, 100 až 110 bych tak řekl, takže já jdu k nejbližšímu Los Santos Customs a jdu ho vytunit. Už se nacházíme v Los Santos Customs a armoru bych asi nekupoval, protože nám to k ničemu, že jo. V rychlosti nám to nějak nepomůže. OK, že můžeme klidně dát. Máme nejlepší brzdy.
všechno tady dáme prostě na max. Ale říkám, ten armor, ten není moc potřeba. To necháme. Dáme si xeonové. Proč ne? Zase dáme si teďka tady ten černý, protože ten je dobrý podle mě. Prostě nějaký spoiler za 5000. Ještě turbo, tomu to nesmí chybět, a tire smoky to tež nepotřebujeme. A okna můžeme úplně zatmavit. A ještě bych, říkám, tady to neutřebujeme, ještě bych barvu změnil. A lidi, víte co? Uděláme to tak, že se nebudu dívat a udělám to náhodně, jo. Takže musíte mi věřit, že to dělám náhodně. Takže já nic nevidím, nedívám se. A co máme? Tak co nám to teda losuje? Lava red, ok. V pohodě, docela v pohodě barva. Tady ta ještě ta formulová byla lepší, ale tady ta je v pohodě, ta je v pohodě. Takže uvidíme se na letišti. Takže už jsme tady připraveni a pojďme to pořádně otestovat. No, podle mě to nebude nějaké úplně obrovské zlepšení, ale tak by to mohlo být za v pohodě jako. To je tak 110, 115, to je no 110. Nějak tak, takže v pohodě. Ještě jednou bychom mohli, takže pojďme se připravit. First person a jedeme. Ještě ne, až teď jedeme. No, takže to bude takhle. V pohodě, auto za 240 000 plus upgrade, to takových 260, 70 v pohodě, takže pojďme se přesunout na druhé auto. Opět se nacházíme u garáže, otevřeme web. Tentokrát to bude na San Andreas Superautos a tady si koupíme tady toho sportáka Obey 9F za 120 000 v modré barvě. Takže docela hezké, dneska dáme takové levnější auta, takže dneska je to poslední už auto, budou každé video, budou tak 2 auta. To připadá v pohodě a je tady, takže se uvidíme na letišti. Teď jsme na startovní čáře, opět připravení, first person a jedeme. Bude to podle mě tak podobné jako předtím, tak 100 mili až 110 podle mě zase. Jo, vidím, mám pravdu. No takové prostě levnější auta, ale jako docela pěkné, takže v pohodě jsou. Ještě jeden pokus, vždycky dáme tak 2 pokusy. Zase na startovní čáru. A jedeme. Vidíme, že prostě je to docela v pohodě, vidíme, že jako docela se jí vyplatí koupit, protože, ale když máme těch 15 milionů, tak klidně i lepší auto, takže já jedu zase do Los Santos Customs. Takže zase jsem všechno vymaxoval kromě armoru a pojďme zase náhodně vybrat barvu, dáme klasik a nejdřív hlavní pojďme. A schválně, kde to padne, nedívám. A tady taková červená, zajímavá. A ještě vybereme sekundární barvu. Snad to nebylo nějaké hrozné, nějaké dobré, snad to bude, se nedívám, jo. Vždycky to můžeme takhle randomně přijat, to je v pohodě. Má tady takovou fialovou, takže nehodí se k tomu, ale bez tak to moc nebude vidět.
Ale tak v pohodě. Už ani nevím, po kolikáté jsme tady na této startovní čáře. Takže pojďme si dát předposlední. Tu zkoušku, nebo jak to říct, prostě. Chápete? Vidíme, že to je podobné jako minulého auta, takže je docela podobné auta. Upřímně bych si raději vybral tady to, protože tady tu Audinu, protože je levnější. Poslední test. A vidíme. Je to je kolem těch 110, 115. Takže asi to vidím tak, že třeba příští video bychom dali nějaké třeba super. No, vrátím se k tomu nějaké třeba offroady nebo něco takového, to by mohlo být zajímavé. A já děkuji, že jste koukali tady tohleto video jako do konce. Pokud se vám líbilo, dejte like, odběr, to mi hodně pomůže. Můžete sdílet, napište mi do komentu nějaké nápady na videa, nebo co byste chtěli vidět, nebo co bych mohl zlepšit. Potom v průběhu dní tam teda v popisku bude odkaz na kanál tam kámoše, takže prosím podívejte se, dejte mu tež follow a děkuji, že jste koukali a čus.